Právě dnes si připomínáme 80 let od slavné chvíle českých dějin, kdy byl proveden atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Okupovaný národ hitlerovským Německem tím dal najevo, že se nenechá zatlačit krutovládou a dokáže držet při sobě. Každý asi zná zatáčku u pražské Bulovky, kde atentát proběhl. Co mu ale předcházelo, to nám teď v první části malého dokumentu připomene Vladimír Procházka, který se projel dokonce stejným vozem, aby nám celou cestu zmapoval. Poslední Heydrichova cesta začíná v Panenských Břežanech nedaleko Prahy. Řidič Johannes Klein jede s luxusním Mercedesem pro svého nadřízeného do jeho sídla. Okolo 10. hodiny dopoledne Mercedes-Benz, právě ten, který vidíte u brány, vyjížděl i se zastupujícím říšským protektorem Heydrichem ven směrem k Pražskému hradu. Ono to slovíčko zastupující možná v některých lidech evokuje, že šlo o nějakého funkcionáře nacistického druhé kategorie. Ta situace byla úplně jiná. Heydrich zároveň s touhle funkcí si ponechal funkci šéfa hlavního říšského bezpečnostního úřadu. On byl doslova do písmene, dá se říct, pánem nad životem a smrtí nejenom v okupované Evropě, ale i v Německu. Sem na spodní zámek v Panenských Břežanech zavedla Heydricha jeho rodina. Se svojí manželkou Linou a dětmi totiž potřeboval nějaké klidnější místo k životu. Sídlo nejdříve hlídal běžný strážný oddíl a následně i další příslušníci praporu SS Praha. Nacistické bezpečnostní složky měly totiž informace o možném atentátu některých skupin odbojových parašutistů. Uvědomili si, že kromě těch různých sabotážních a zpravodajských úkolů, které tyto skupiny plní, by některá z nich mohla mít za úkol zaútočit na některého vysoce postaveného představitele nacistické správy a pochopitelně Heydrich byl první na mušce. V osudný den, tedy 27. května 1942, se odjezd Heydricha ale o hodinu zpozdil. Večer předtím byl točí se svojí chotí na koncertu v Praze a tak si chtěl před svojí cestou ještě přispat. Zpátky s Linou se vrátili pozdě večer, takže si dopřál ten luxus, vyspal se, posnídal, pohrál si s dětmi a teprve potom se svým řidičem Johannesem Kleinem vyrazil na cestu do Prahy, pochopitelně netušil na jeho poslední cestu v životě. No vidíte ty krásné holky, co nás pozdravili? No tak dokud zdraví takhle projíždící černý Mercedes, ahoj, ne, Heil Hitler, tak všechno v pořádku, ne? V době, kdy se připravovali parašutisté ve Velké Británii, tak byly vybrány tři možné lokality, kde by k atentátu mohlo dojít. Buď místo, kde bude Heydrich ubytován, kde bude bydlet, místo jeho úřadu, a nebo nějaká lokalita během cesty z toho jednoho do druhého místa. To nakonec i britští instruktoři doporučovali jako nejlepší, to znamená najít si nějaké místo, ideálně, kde Heydrichovo auto může zpomalit a tam na něj útok provést. Dokonce se hovoří už tehdy ve Velké Británii o nějaké zatáčce prudké, kde to auto bude moci brzdit. To znamená, svým způsobem ta konečná volba byla už ovlivněna nápady britských instruktorů. Cesta z Panenských Břežan ze zámku probíhala Heydrichovi celkem rychle. Teď se přesunujeme k dalšímu místu, kde teoreticky mohl být právě proveden také atentát. Heydrich i jeho řidič se s atentátníky, tedy Josefem Gabčíkem a Janem Kubišem, už viděli. Po provedeném atentátu si na to Heydrichův řidič Klein vzpomněl. Dá se předpokládat, že skutečně někde v tomhle prostoru, když projíždělo Heydrichovo auto a oni od konce dubna si to sledovali, tak vzpomíná Heydrichu říct, že tito muži, kteří pak na něj zaútočili, vždycky vylezli ze škarpy, postavili se, klaněli se a dokonce přísmekali čepici. Heydrich údajně někdy tak pobaveně pokývil a nebo jim dokonce pokynul rukou. Netušil, že mává mužům, kteří zásadním způsobem změní jeho život tím, že ho ukončí. A kdo vlastně Reinhard Heydrich byl? Podle historických pramenů výborný řidič, skvělý pilot, který si dokonce vyžádal několik ostrých nasazení v bojových letounech. V jednom z nich ho dokonce i sestřelili. Jeho nadřízený Heinrich Himmler, říšský vůdce SS, šéf gestapa a velitel Allgemeine SS, mu tyto jeho eskapády, které Heydricha ohrožovaly na životě, zakázal. Všichni ale Heydricha vnímali hlavně jako pána nad životem a smrtí. Blížíme se do zatáčky u pražské Bulovky. Co přesně se tady odehrálo? Na to si ještě chvíli počkejte.
No a jak jsme viděli, tak v autě s naším Vláďou Procházkou sedí také historik Eduard Stehlík. A právě teď už vjedou do zatáčky, která se stala zastupujícímu říšskému protektorovi osudnou. Přesně půl jedenácté dopoledne, když přesně toto auto, ovšem o 80 let dříve, projíždělo zatáčkou u pražské Bulovky. Pane Stehlíku, co se tehdy přesně stalo? Auto bylo zasaženo bombou, bohužel samopal Sten Gun, který měl dispozici Josef Gabčík, selhal pravděpodobně kvůli spříčenému náboji v hlavni, ale nicméně bomba Heidricha smrtelně zranila a on potom těm zraněním podlehl. Auto bylo zasaženo do té zadní části, bylo vlastně rozbité zadní kolo, proražena pneumatika, střepiny pronikly skrz karoserii předním sedadlem, na kterém Heidrich seděl, to znamená byl zasažen dozad a vozidlo bylo prakticky nepojízdné. Tlakovou vlnou popraskala skla, vyražené vlastně poklice pneumatik a auto zůstalo stát v těchto místech a prakticky stálo tady déle než 24 hodin, protože druhého dne brzy od ranních hodin tady proběhlo rozsáhlé vyšetřování speciální komise gestapa, která zjišťovala vlastně celý průběh atentátu a shromáždila jsem i svědky, projíždějící tramvaje rozestavila tak, jak to bylo v okamžiku, kdy k atentátu došlo. Ve chvíli, kdy Heidrichův řidič Johannes Klein upozornil, že v zatáčce nedaleko pražské Bulovky, kudy Heidrichův Mercedes-Benz projížděl, jsou atentátníci, udělal zastupující říšský protektor nesmyslnou chybu. Začal křičet zastavit, okamžitě zastavit. Je to naprostá stupidita, jinak se to nedá nazvat, protože nařizovat svému řidiči, aby zastal v místě, kde na něj je vedený útok. Já si to dovedu vysvětlit tím způsobem, že Heidrich byl do té míry opojen vlastní mocí a přesvědčen o tom, že Čechy srazil na kolena, že se na něj nejenom nikdo nedovolí ani podívat, ale o nějakém atentátu nemůže být ani řeč, že se rozhodl, že se to s atentátníky vyřeší sám. Heidrich se nadzvedl a následně postavil zřejmě z toho důvodu, aby mohl vytáhnout pistoli z pouzdra, ale v té době byl už zraněn. Pokoušel se po unikajících atentátnicích střílet, ale jeho zranění byla pravděpodobně tak bolestivá, že se potom opřel o auto a zůstal tam zkroucený bolestí, než ho přepravili do nemocnice na Bulovce. Ta auta měla jezdit s určitým doprovodem a je paradoxem, že ta pravidla právě pro to, řekněme, chování té ostrahy těch nejvýznamnějších osobností říše se psal sám Heidrich a přitom je potom všechny porušil. Dlouho se vedly debaty o tom, proč při atentátu z Gabčíkova kulometu nevyšel výstřel. Dnes už mají historici jasno. Tak víme naprosto bezpečně, že k tomu zaseknutí náboje došlo z toho důvodu, že spříčil se pravděpodobně náboj, byla tam asi unavená pružina v zásobníku, ale nicméně je jednoznačné, že došlo k selhání zbraně, nebyl tam jiný důvod. Takže to bylo to důležité, ale tak, jak se neustále traduje, že údajně Josef Gabčík byl tím, který měl zaútočit na Heidrichův automobil palbou ze svého Sten Gunu, že teprve poté, když samopal selhal, vrhl Jan Kubiš bombu, to není pravda. Oba dva pravděpodobně útočili souběžně a tou hlavní zbraní po celou dobu plánování atentátu byla bomba. Jedna měla být podle historika Eduarda Stehlíka vržena na předek automobilu, aby auto zastavilo. Druhá, která měla zabít posádku auta a pokud by posádka přežila, teprve pak by měl nastoupit muž se zbraní, který měl tu práci dodělat. A tady cesta zastupujícího říšského protektora Heidricha 4. června skončila přímo v této kanceláři v pavilonu chirurgie na pražské Bulovce. Byla mu tady poskytnuta všemožná lékařská péče, zejména německým šéfem kliniky a i dalšími lékaři, kteří sem byli přivoláni. Byl tady operován. Mezitím probíhalo, vlastně dá se říci, opevňování celé Bulovky, protože jak tento pavilon, tak celá nemocnice byly postupně obklíčeny jednotkami SS, protože panovalo nebezpečí, jestli by nedošlo k nějakému druhému útoku, který by Heidricha vlastně definitivně zbavil života. Mě by hrozně zajímalo, jak se tady cítíte, když víte, že je to kancelář, ve které skonal zastupující říšský protektor, tehdy za druhé světové války. Já to beru jako běžnou kancelář, pracuje se mi tady úplně normálně. Musíte si uvědomit, že to je nemocnice, ta budova tady stojí asi od začátku, kdy ta nemocnice funguje, to znamená od
zhruba 30. let 20. století, za těch plus minus 90 let tady v těch zdech, tak jak to prostě v nemocnicích bývá, zemřelo mnoho lidí, tak jak tomu potřeba brát, čili je to normální kancelář. A to třeba pro vás nějaký takový jako historický podtext, že právě tady byl Heydrich? Je to normální kancelář. No a třeba v noci nemáte špatné sny, když přijdete z práce? Je to normální kancelář. Jednalo se už tehdy o kancelář primáře, která byla kompletně vyklizena. Bylo sem dáno nemocniční lůžko. Heydrich se v této místnosti ocitl po operaci, která proběhla přímo tady na Bulovce. A vlastně v téhle místnosti nejenom vlastně probíhala jeho rekonvalescence, ale tady dokonce začal znovu úřadovat, protože jeho zdravotní stav se začal zlepšovat. Nicméně najednou došlo k náhlému zhoršení zdravotního stavu v noci ze 3. na 4. června 1942 a v ranních hodinách 4. června v této místnosti Reinhard Heydrich zemřel. My jsme si mohli alespoň trochu okusit ten pocit projet se luxusním vozem a zažít alespoň trochu podobné pocity, jaké mohl mít při své poslední cestě Reinhard Heydrich. Pod kapotou je benzínový šestiválec s obsahem 2 litry a tento vzbuzuje v lidech dodnes obdiv. Když jedete po ulici, tak se za váma všichni otáčejí, všichni dávají prsty nahoru, mávají, prostě lidem se to líbí. No. Akorát tato doba, která přichází dneska, už asi tyhle ty skvosty ani nikdy se nevrátějí. Bezprostředně po atentátu ta první zpráva mezi lidmi vyvolala určitou formu euforie, protože se domnívali, že Heydrich dostal zaplaceno za zločiny, který už se na českém národu dopustil, takže to bezesporu bylo vnímáno velice pozitivně. Nicméně ty represálie, které následovaly, potom vyvolaly v lidech strach. A ten se stupňoval a najednou v okamžiku Heydrichovy smrti ta veřejnost najednou si uvědomovala, že tímto, řekně to, ty zrůdnosti, které do té doby byly spáchány, ty stovky popravených, že to nekončí a že teďka přijde ještě něco daleko horšího. O týden později přišli na řadu Lidice a o dva týdny později vypálení obce Ležáky. I tak ale český národ držel při sobě a nenechal se rozdělit. A tak snad právě dnešní den nezůstane snad jen na stránkách školních učebnic. Vladimír Procházka, CNN, Prima News.